Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem z malířského... Ježišmarja, tady nám uniká obraz. Z malířského Painter's Guild se pokusíme zase nějakým způsobem se dostat na vrchol, na který samozřejmě patříme. Co pak je tohle za zprávu Niccolo Machiavelli? Povídá se o něm, že napsal knihu o tom How to rule principal, jak ovládnout, nebo jak vládnout princip, cože? Jak ovládat, jako... No, Machiavelli ovládal ostatní, že jo? Zvláštní, zajímavé. Další obraz, ten by mohl být poměrně zajímavé. Mé znalosti historické se opravdu zhoršují každým dnem. Takže už ani pitomýho Machiavelliho si nepamatuju. Co to, jakým to má být stylem? Tímhle, co? Kdo to umí? Nikdo z nás, tak to jsme pěkní amatéři. To jsme teda pěkní amatéři, že to takhle neumíme. Kolik máme peněz? Máme spoustu peněz. Teď otázka, co s nima. Kde je na tom dobře? Ty jsi na tom dobře, běž míchat. Frančeko, ty asi brzo zemřeš, co? Což znamená, že bychom měli... To je Frančekův ale obraz, ne? On to spíš... Že bychom spíše měli... začít opět... Ne, tebe nechci. Začít opět se pokoušet o nějaké to mistrovské dílo. Jedno tady máme. Frančeko Matej. Měli bychom přijmout dalšího teda nějakého talenta, no. Problém je, že tohle to nám vezme nějakého našeho malíře. Bude hledat, že jo. Tak to zatím nemůžu. Giacopo Nassi. Velmi rychlý, ale imbecil. To se ztratí tady. A dobře. Giacomo, zkus tam namalovat obraz nějaký. I když měl by ho malovat teda s tebou Frančeko, protože on maluje tím stylem, nebo tím trendem, no stylem, který je teďka v poptávce. Tenhle se strašně unavuje rychle. Co tady máme dál za obraz? Jo, ale jak se to spojuje? Jak oni se sjedou? Jak oni se jim sejdou ty myšlenky na to malování? Tak se jim to spojilo dohromady. To je zvláštní. Jak se jmenuješ vlastně? Giacopo, maluj tohle. Frančeko je opět unaven. Zaplatíme měsíční výdaje. Strašně pomalu nám stoupá ta naše prestiž opět. Wow, barvy, Frančeko, prosím tě, namíchej jim nějaké barvy, protože to jinak bez toho nezvládnou. Kdo by se měl pokusit o mistrovské dílo? Anastázia asi ne. Bardo Caraducci. Frančeko už nemůže být. Vlastně oni se nemůžou pokusit o mistrovské dílo. Oni musí... Pouze jeden zlaťák jsem za to dostal. To byla asi hodně velká katastrofa. Zvládneme to? Co ty máš? Co ty umíš? Ty umíš tohle. Vy umíte tohle, vy neumíte nic důležitýho. To já dám jenom 90%. Ale 90% šance je docela dobrá, ne? Tak to zkusíme. Přijdeme o obraz teda, ale pokud se to podaří, tak by to mohlo být docela fajn.
1515 rok. Roku 1515. No, co pak se dělo roku 1515? Brzy vypukne 30letá válka, ne? Brzy nám popraví. Ne, to kecám. To jsme... Wow, ok. To jsme v 17. století. 1515, 1526, no. To se chopí vlády Habsburkové. To už nestihneme, takže... Takhle, kdo je ještě unaven? Ty jsi unaven. Já jsem se ani nepodíval, jestli jsme to dali, ten obraz, teda, abych pravdu řekl. Mistře, to zvládnete. Nezvládnete to? Já myslím, že to zvládnete. Oni nemůžou... Mistr to už nějak nezvládá. Ale to je docela těžký, ale obraz. On je to docela těžký obraz, ale mistr je lehce unaven. Bardo, že bych ho zastoupil. No, nevím, jestli by ho Bardo mohl zastoupit. Ti dva jsou unavený, nebo spíš ona s Jakobem. A Bardo bude, že musí zastoupit. Šéf už to nějak nedává. Jenže Bardo to nedává také. To je docela katastrofální situace. Může ho někdo zastoupit? Nemůže. Vy jste oba totálně unavený. Začíná se nám to opět nějakým způsobem hroutit. To je opravdu skvělý. To je opravdu bombastický. Tak. Bardo je takový amatér. Takový pomalej, zpomalenej. Mistr si ještě namaluje nějaký ten obraz předtím, než asi zřejmě zemře. Hele, tohle je na trénování, co? No jo. Francesco Mattei umírá, takže bude muset najmout doktora. On ještě nějakou chvilku přežije. Ještě by si mohl udělat nějakou poslední velkou práci, vyzdobit interiér velkého kostelu. To by si mohl dát. A Jacopo asi teda zatím bude tady trénovat. Urgentní. Hele, Jacopo! Dáš to, Jacopo? Je to tvůj styl? Ve svém stylu bys to snad jako měl dát, ale čeče. Si myslím, že Anastázia by to taky tady mohla dát. No, jenže Jacopo to... Perfection! Perfekcióny! Ha? Je perfekcióny. Jenže Jacopo to jaksi nedává. Mistr si bude odpočinout. Mistr bude tady nahradit tohle hyuláka. To už ani mistr nedokáže. Hele! Jemu se to nepovedlo. Hele, ty mu ležíš v posteli, tak vypadni. Proč ty ležíš v posteli? Ty už můžeš jít normálně do toho. Ty můžeš jít normálně malovat. Čeče. A ty můžeš jít taky malovat, tak budete malovat vedle sebe, aspoň se budete trošku učit od sebe, protože, hele, tohle se to dává, jo, Jacopo, tohle se ten obraz dává, tak, si běž učit, protože ty potřebuješ, myslím, že na 30, ne, na 30 se pak dostane možnost vycestovat. Mistr se zatím bude zotavovat v posteli, není potřeba, on není mistr, že jo? Nesložil oficiální, formální a pravé a jediné zkoušky, ale hold, prostě je to náš mistr. Jediný, který zbyl v celé, kde to jsme vůbec? Florenci, že? Tam jsme. Tak. (laughs) 28.
trošku to urychlíme, možná ne. Tak. Tak. Hele, ještě nám zbývá, ještě máme možnost udělat jednu velkou práci, tak to by, tohle bude mistrova poslední velká práce. To udělá sám, to zvládne. Doufám, že u toho teda neumře. Sakra. Tak, kdybys mohla jít míchat barvy, protože se potřebuješ taky vytrénovat trošku. No, on to zvládl. Perfekcione, opět perfekcione. Ten je prostě náš mistr. Mistr je bezkonkurenční. Tak. Dobře, kolik máme? 27, 29. Tady Bardo za chvilku bude moci... Myslím si, že jak dosáhne té 30, tak by mohl jet. Bude chtít, jasně, chce vyrazit na cestu. Asi ho pošleme, protože... Jasně, protože co s ním hold? Když nebude moci se zlepšit. Když si lehnout, tady Frančeko tě bude učit. Giacoppo. Akorát Giacoppo ty spíš, tak tě vystřídá Anastázia. Možná by to chtělo najmout nějakého nového hyuláka. Co? Já bych chtěl udělat tohle. Ale to budu muset zase někoho poslat pryč. Možná Anastáziu pošleme pryč. Anastázia je poměrně taková... Je to, no, to má blbý vlastnosti, to jsem neměl brát. Anastáziu jsem neměl brát. Když si lehnout. Tak a pošleme jí do města. Počkej. Aha, to funguje jinak, než jsem si myslel. Jo, takhle, on nikoho nepošle, on prostě se to trvá nějakou dobu, než to vyhledá a stojí to prachy, aha. Underpainter, fingerpainter, no to je úžasný. Poor muralist, rebellious. To jsou všechno blbý vlastnosti, ale už se musíme koukat na ty vlastnosti taky, už se nemůžeme koukat pouze na... Na hvězdičky, že jo. To je sice hezký, že má 2,5 hvězdičky, ale je to doslovně podmalovávač a prstomalovač. Takže to nejde. A že bychom zkusili udělat tuhle 90%. To bychom mohli zkusit. Frančeko to asi teda zaplatí životem, evidentně, vzhledem tomu, že už je těsně před umřením, jak to tak vypadá, tam padne únavou na hubu a rozmaže po celý podlaze barvy a po stěnách a to jsem, proč jsem na to klikl? Maria, proč jsem na to vůbec klikl? Že by to někde vysvětlit. No. Dělej, rychle, Frančeko, kde seš? Tady seš, je výborně. A rychle, než umřeš. A, sak, super. Ty běž malovat. Ty mu běž radit. A tebe, až začneš tady vyvádět s tím svým vykřičníkem, tak taky přijmeme. Tak. Krát furt nejsem schopný se dostat na tu prestiž nějakou. Furt se držím kolem té 50, což je hrozně blbý teda. Urgentní. To je dobrý, urgentní můžeme dávat tady Giacoppovi, protože on je umí. Mistr už na to nemá teda. Hele, promiň, ale teďka ne, protože teďka tě potřebuju. Hele, to dejte Giacoppovi, protože on to zvládne domalovat v rychlosti. To je výborný malíř. Či jako po, jsme udělali jedině dobře, že jsme ho koupili.
Tak jo, víte, jak se to spojovalo? Ono se to spojí, ale jenom když se to přesně v ten samý moment z nich dostane. To mají jako úplně shodný myšlenky. Hele, já udělám čáru tady, já jsem ji chtěl tady udělat taky. Ty bláho, a pff, mind blown. Co? Ne? Ale na další great work asi teda ne, nevím. To by mohl udělat Jack, šéf, co? Namíchej mu barvy. Ale vrátil se, Bardo se vrátil. Je furt stupid, ale už není, ale je eklektik teďka. On byl předtím něco jiného, že jo? Zbykám gentleman. Je unaven, tak ať si odpočne po té cestě, to je jasné, urgentní malba. To musíš dát ty, ty budeš míchat. A on to už to nedává, takže to musíš dát ty, ty budeš spát, ty to domaluj a takhle to je všechno. To je všechno. Zaplatíme výdaje. Tak, ti dva to... Hele, a co ty umíš teďka? No můžeme se pokusit hledat dalšího ve městě, ale zkusíme to. 50 dní to trvá teda. Já myslel, že on se vždycky ještě někdo musí poslat. Že oni že bude muset poslat jednoho z našich malířů, aby se vydali do toho města hledat, že jo, někoho. Tak. Wow, ten je dobrý, ten je dobrý, ten je dobrý. Všestranný a rychlej. Co tenhle? Rebel... to ne. Pomalej a všestranej. Tyjo, tenhle je geniální, tenhle je geniální. Sandro Arigieri. Sandro, vítej mezi námi. Hned se pust do díla. Já vím, že ti je teprve 14, ale víš, jak to chodí? Já teda nevím, ale ty určitě jo. Tak, Sandro, hele. Tady jste všichni nastoupení. Sandro, ty si běž sem, tady budeš se učit a Franček vám bude předávat takhle všechny ty vědomosti, znalosti. Franček si musí jít ale lehnout už. Tak, jo, jenže tohle to tak nějak posuneme, protože je to v tom stylu, který je třeba udělat. Tak, Sandro se zatím bude trošku vzdělávat tady u malířského pultu. Bude načerpávat ten duch Frančeka, no, který za chvilku asi vyjede, ale ten... doktor už nevyšel. Sakra. Mr. Frančeko Matej zemřel. 486 lidí navštívilo jeho pohřeb. Pamatujete si někdo, jestli to bylo víc? Jestli to je víc nebo míň, než měl Paolo Ricci? Já teď nevím, abych pravdu řekl. Nástupcem. Ach jo, hele. Bardo je stupid. Jacopo je imbecil. A Anastasia je prokrastinátor a overpainter, no tak... to jako nevím, kdo bude nástupce. Nástupce podle jako té doby, že jo, kdo tady byl nejdýl, by měl být Bardo. Ale Bardo je stupid. Tak nevím, jestli jo, jako Barda dáme. Jestli Barda dáme do toho... Do... Jako do vedení, jakože bude... Náš mistr. Ty si běž lehnout, prosím tebe. Ty se běž vzdělávat. Hele, můžu tě poslat jako třeba někam? Nemůžu, to je menu, co? Tady předměty, že bychom si... To je prestiž všechno. Že bychom si zvedli prestiž něčím, co? Tady si dáme, koupíme tady koberec. 3 prestiže nám to zvedne. Tak. Tak, tak, tak. Tohle zvládne Anastasia. S Jacopem si furt nepamatuju toho jméno. To je hrozný.
Tak, tohle uměl mistr, tenhle styl, to uměl mistr. Budeme muset v rychlosti domalovat tenhle obraz, protože zkusíme ten great work. Tak dělejte, hoši. Wow, to je docela velký. Osmdesát procent. To nedáváme, hele. Sorry. Jo, já jsem to při... Aha, já jsem to odmítl a ono mi to neto. Ono mi to nevzalo prestiž, to je zajímavé. Víte, co je ovšem docela špatný nápad? Ne, jo, tenhle, aha, už to vidím, já myslel, že tohle ten novej, to je Anastázia vlastně. Tak to jo, to je Anastázia. To je Anastázia, já myslel, že to je ten novej, že právě máme tři naše malíře ve stejném stylu, což by bylo docela nemilé a docela nešikovné a naprosto úplně k ničemu. To zvládneš, hele, co? Jak je ten obraz na tom? Já 1,5 hvězdička, 2,5 hvězdičky, to ne, to bude levný. Jeden zlaťák, ach jo. Ne, sakra, to už jsem nestihl. Oni ti budou říkat, jak to máš namalovat, hele. Oni ti to řeknou a ty to zvládneš. Každopádně, už se nachýlil čas konce epizody z Painter's Guild a wow, pěkně. Já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Painter's Guild a z našeho tady dalšího dobrodružství v Itálii s malíři a s dalšími umělci a já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.